tak buď výmluvná a statečná, kočko. A pamatuj, že na vás zvířátka já jsem byl vždycky hodný. Pamatuj si to. Se brahoune, vraž do toho koše mečisko až po střenko. On tuší, tož poskakuje. Mečem na zahrýdíše mohl být poškodný drahoceme koš. A nyní ale. Jen směle řekni, bratře loupežníku brahoune. Tak to byla nějaká jiná část vaší vzácné a milé loupežnické bandy. Jaká jiná část? Jaká jiná část? To já prosím nevím, já jsem je neviděl. Já jsem byl pod košem. No protože mě chtěli zastřelit se kanibolovem a vyprávěli si, že mě vykradou moji kalonku, když jsem teď ztratil oslici a psa do poslední myši, že mi ji vykradou. Jaký pes a jaká oslice, kde se v tom čivě ubere pes a oslice, ty máš mluvit o ukradeným koši. Já jsem prosím vás hodil své zvířátka a prosím, z této kalonky vyšli, prosím, my ho spáli lopežníci Petrovští a domlouvali si, jak mě nejlépe okrást, vykrást kalonku.